Ahoj všichni! Podíváme se na téma, které je všude kolem nás, ale přesto ho často přehlížíme – mikroplasty. Tyto malé plastové částice jsou dnes přítomné ve všech koutech světa, v oceánech, půdě, vzduchu i v našem těle. Pojďme si říct, co mikroplasty vlastně jsou, odkud pocházejí, jak škodí přírodě a lidem a co můžeme udělat, abychom jejich množství omezili. Mikroplasty jsou plastové částice o velikosti od 1 mikrometru do 5 mm. Jsou to pevné syntetické kousky plastu, které se nerozpouštějí ve vodě. Existují dva druhy. Primární mikroplasty, vyráběné přímo v malé velikosti, například mikroperličky v některých kosmetických přípravcích nebo mikrovlákna používaná v průmyslu. A sekundární mikroplasty vznikají rozkladem větších plastových předmětů, jako jsou plastové lahve, tašky, rybářské sítě nebo pneumatiky, které se vlivem slunečního záření, vody a větru postupně rozpadají na malé kousky. Plast se rozkládá velmi pomalu, často stovky až tisíce let, takže mikroplasty v přírodě přetrvávají dlouho. Odkud mikroplasty pocházejí? Hlavní zdroje mikroplastů jsou plastové obaly a lahve, jejich rozpad produkuje sekundární mikroplasty. Syntetické oblečení a textilie, při praní se uvolňují mikrovlákna polyesteru, nylonu a dalších materiálů, která putují do odpadních vod a dále do přírody. Zajímavostí je, že asi 35% mikroplastů v oceánech pochází právě z textily. Pneumatiky. Opotřebením pneumatik vzniká prach obsahující malé plastové a pryžové částice. Stavebnictví a renovace. Plastové materiály jako PVC nebo polypropylen se mohou rozpadat a uvolňovat mikroplasty do ovzduší a půdy. Plastové obaly a lahve. Jejich rozpad produkuje sekundární mikroplasty. Kosmetika a čisticí prostředky. Některé obsahují mikroperličky, které jsou primárními mikroplasty. Další průmyslové zdroje. Například barvy, lepidla, průmyslové procesy. Jak mikroplasty ovlivňují životní prostředí? Mikroplasty se hromadí především v mořích a řekách, kde je konzumují vodní organismy od planktonu přes ryby až po velryby. Díky tomu se mikroplasty dostávají do potravního řetězce, který končí u nás, lidí. V půdě mikroplasty negativně ovlivňují mikrobiální život a celkovou kvalitu půdy. Ve vzduchu jsou přítomné jako prach a mohou být vdechovány. Mikroplasty se do našeho těla dostávají hlavně požitím potravy a vody. Najdeme je v pitné vodě, mořských plodech, soli, cukru, čaji a dokonce i v pivu. Další cestou je vdechování vzdušných částic obsahujících mikroplasty. Tyto částice byly nalezeny v různých orgánech lidského těla, například v plicích, krvi, mozku, placentě i reprodukčních orgánech. Nejmenší částice, takzvané nanoplasty, mohou pronikat do buněk a tkání, kde mohou vyvolávat zánětlivé reakce nebo narušovat mikrobiom. U kojenců byla mikroplasty detekována i v mateřském mléce, což představuje další cestu expozice v raném věku. Výzkumy dopadů mikroplastů na lidské zdraví jsou zatím v počáteční fázi, ale ukazují na možné rizika, zejména u lidí s chronickými nemocemi, dětí a starších osob. Co můžeme dělat proti mikroplastům? Omezit používání jednorázových plastů jako brčka, kelímky a obaly. Nepanikařit a nevyhazovat hned všechny plastové věci, ale měnit ty, které jsou poškozené nebo se drolí. Preferovat přírodní nebo recyklovatelné materiály. Prát syntetické oblečení méně často, používat speciální prací sáčky nebo pračky s filtry na zachytávání mikrovláken. Podporovat legislativní opatření omezující výrobu primárních mikroplastů, například zákaz mikroperliček v kosmetice. Zapojit se do ekologických akcí a kampaní zaměřených na snížení plastového odpadu. Nové trendy a výzkum. Vědci hledají způsoby, jak mikroplasty z prostředí odstraňovat, například pomocí hub a bakterií, které plast rozkládají, nebo speciálních filtrů a chemických postupů. Existují i inovativní nápady jako využití larv brouka, které dokážou polystyren spolknout. Mladí lidé a aktivisté šíří povědomí o problému mikroplastů na sociálních sítích a organizují kampaně za udržitelnější životní styl. Mikroplasty jsou malé plastové částice, které vznikají buď přímo výrobou, nebo rozpadem větších plastů. Jsou všude přítomné v přírodě a i v našem těle. Hlavní zdroje jsou oblečení, pneumatiky, stavebnictví, obaly a kosmetika. Mikroplasty ohrožují životní prostředí i lidské zdraví.
Naštěstí existují způsoby, jak jejich množství omezit a probíhá intenzivní výzkum jejich odstraňování. Pokud vás téma mikroplastů zajímá, napište do komentářů své otázky nebo zkušenosti. Nezapomeňte dát like a odběr, aby vám neunikla další zajímavá videa o ochraně přírody a vědě.